To je ty klíčky ze zálu. Počkej, se na boku. No tak jako jsem lepší, ty vole, co to by ti dal. Nemá tam boty, boty na tam. Všechno je to. Ještě mám prestiže, ještě mám boty boty. Jak jsou savíce. Jo, to je. Jo, to je. Prostě koupat. Jo, mám. Žádné náražky, žádné štípkování, žádné, jaké si tam hověří, nedělejte. Kovačil taky mokré boty, taky se mu jich tam vytáhali, jo? Já taky dělím. Rozumíš, aby on viděl nějaký velké Mauzer. Čím tak jak prvo. A pořád. Jasné, tam si jo. No, když tu měsíc nepřijde, tak to pěkně bude smrtět na vrchole, jak to víš, že? Jak dobrý. Nechte velmi dělat. Šáhne na to správně vypínat a pustko do nekonečna do vesmíru. Pojď to! No dobrý, no. Dobré, no. Tak tady mají pojďačky. Tady nemají, ty vole. Parád, pojď to. Pojď to.